Ahoj všichni, vítám vás u novýho videa a tohle bude Sweet Ask 2 a jsem tady u Kerry, protože se stala taková věc. Bohužel už se nemůžu vymluvit na to, že jsem blbá blondýna, ale zkrátka jsem si zabouchla dveře a nechala jsem si klíče v bytu. Takže jsem nažhavila dráty a sedím tady. Takže jdeme na otázky a první otázka a úplně nejčastější otázka byla, proč jsem se obarvila na hnědo. Já jsem se nabarvila kvůli tomu, že když jsem si vlastně naposledy odbarvovala vlasy, tak mě strašně začala bolet pokožka hlavy a strašně mě začaly bolet vlasy. Asi týden jsem úplně všechny otravovala, včetně Kerdy. Jo, že jí vypelichá celá hlava, že už nebude mít ani jeden chlup a že už s tím musí něco udělat. Já jsem se rozbrečela, protože mě to bolelo šíleným způsobem, že jsem si musela brát léky na bolest. A fakt jsem se rozbrečela a bála jsem se, že mi vypadají všechny vlasy, protože odbarvování není jako žádná sranda, až k tomu, když to děláte doma. Takže jsem zkrátka zašla za kadeřníkem a nechala jsem se obarvit vlasy na hnědo. Jsem hrozně spokojená a jsem hrozně ráda, že jsem to udělala. Kardo, jaký máš názor na moje vlasy? Mně se to líbí víc. Já mám pocit, že je to takový na tobě víc přirozenější, nebo prostě když máš bílý vlasy, tak je jasný, že je to vyperoxidovaný, ale tohle vypadá děsně přirozeně a mně se hlavně líbí změny. Jak dlouho chodíš s Denisem? Plánujete s Denisem miminko? Jak se ti žije s Denisem? Bude v blízké době video s Denisem? Co na tvé vlasy říká Denis? Chodila jsi předtím s Denisem? Jak dlouho jste spolu s Deňou? Je Denis romanticky? Kde jste se seznámili s Denisem? Jak reaguješ na Denisovy faninky? Co jsi si poprvé myslela o Denisovi? Bydlíš s Denisem? Inspiruje tě Denis k natáčení? Jaké to je mít společný byt s Denisem? Chce Denis, abys mu vařila? Jaký je Denis mimo kameru? Štvou tě všechny ty otázky ohledně Denise? Chceš mi někdy dítě a jak by se jmenovalo? Tak jelikož jsem žena, tak samozřejmě chci dítě. Počkej, Kerdo, ty nechceš dítě, že? Tak pardon. Každopádně já dítě chci, ale já nevím, až tak třeba za 10 let, protože, no chápete, je mi 19. To by bude 29, budeš stará matka. Vlastně my už dítě máme, Kerdo, protože ta u nás de facto skoro bydlí. Vaříme jí, koupeme jí, staráme se o ní, oblíkáme jí, staláme jí postel. Já už tam mám vlastní postel. No. Kde jsi koupila ty boty, co máš na Instagramu? Jelikož tahle otázka byla docela často dotazovaná, psali jste mi i na Facebook, tak jsem se rozhodla jí sem dát, ačkoliv jakoby žádný haul a nic podobného nedělám. No a ty boty mají takový zajímavý příběh, protože já budu mít vlastně za chvilku narozeniny 6. listopadu a taťka mi dal peníze k narozeninám, ať si koupím nějaký dárek. A já jsem hrozně potřebovala boty, protože mám jedny jediný boty a ty vypadají tak špatně, protože už je mám asi rok. A já jsem chtěla, ať mi co nejvíc peněz zbyde, abych si mohla koupit něco jiného, takže jsem šla na internet a hledala jsem si různý nějaký slovový kódy a takové věci, abych co nejvíc ušetřila. A našla jsem vlastně stránku Picody, kdy spoustu lidí mi to doporučovalo, takže díky tomu jsem se k ní dostala. A tam jsou vlastně slevový kódy na různý obchody. Takže jsem si zkrátka na tom e-shopu našla slevu na obchod s botama a koupila jsem si boty levněji, než bych je koupila prostě v jakémkoliv obchodě a nakoupila jsem si veselé dalších 5 věcí. A jelikož se blíží Vánoce, pomalu, ale jistě a určitě budete kupovat dárky a budete chtít ušetřit, protože jste skrblíci jako já, tak vám dám odkaz do popisku a můžete se podívat, do jakých obchodů tam mají slevy a třeba něco využijete. Já věřím, že jo, protože tam je fakt spoustu obchodů, se kterýma můžete jakoby takhle výhodně nakupovat. Zničil ti tedy už někdy něco? Zničil nám pohovku. A mě okousal roh postele. Takový hajzlík to je. Ten ničitel. No miláčku, pojď za mnou, pojď. Co pak nám povíš k tomu, že jsi zničil tu pohovku? Jaké bylo tvé vesněné povolání v dětství? Jelikož jsem se v dětství víc bavila s klukama a nejvíc teda s mým taťkou, tak se to na mě trošku podepsalo a moje vesněné povolání bylo popeláč. Já jsem prostě hrozně snila o tom jezdit na tom autě, takhle jako si drandit a stát na tom a prostě vyvážet ty popelnice. Jaký je tvůj názor na tetování? Já sama tetování mám, takže na to mám kladný názor a hrozně se mi líbí, když má někdo takhle celý rukáv, to je prostě úplně že... Jaké sporty jsi v životě dělala? Nejdýl jsem asi dělala gymnastiku, tu jsem dělala nějakých 11 let. Potom jsem asi 5 let dělala atletiku, pak jsem dělala basket, tak ten mě nebavil. Taky jsem chodila do fitka asi 2 roky, taky jsem dělala karate, takže až někdo naštvete, tak... Kolik jsi měla kluků? Tak já jsem v životě měla 2 kluky a... Deňa byl první a poslední, takže asi tak. A ještě něco bylo mezi tím. Byla si tento rok volit, jelikož je mi 18, tak bych možná jako mohla, ale já se do toho nechci míchat, protože úplně vidím, že bych zvolila nějakou ďábelskou stranu, protože já se v tom moc nevyznám a myslela bych si, že je to dobrý, oni by vyhráli a pak by to šlo všechno prostě do...
A pak bych za to mohla já. Jste skvělý kamarádky? Nope. A tam jsou dveře. No, jsme kamarádky, jsme dobrý kamarádky. Kam jdeš? Odbírám ti ty dveře. No, takže tak, no. Tak si mějte krásně, doufám, že jsem vám odpověděla na otázky, na které jste chtěli znát odpověď. Kerdy kanál máte v popisku a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!